Přijde takhle Děroušek k doktorovi a říká mu: Pane doktore, víte, já když takhle jako zvednu pravou ruku a přitom koušu do alobalu, tak cítím takový zvláštní mravenčení v zádech. Čím si myslíte, že by to mohlo být? Víte, Děroušku, to bude asi tím, že máte zbytečně moc volného času.